Myslím, že každý z vás někdy v životě nad něčím bádal, něco zkoumal, zajímal se o to, z čeho co vzniklo. A právě o tom je obor archeologie. A myslím si, že archeologie Bible je hrozně zajímavé téma. V dnešním díle chci přivítat Daniela Spratka, jehož velkým koníčkem jsou dějiny Bible a dějiny církve. A dnes si budeme povídat o biblické archeologii a o tom, zda biblické příběhy jdou také podložit nějakými archeologickými objevy. Biblická archeologie existuje v podstatě jako samostatná vědní disciplína a má velice široký záběr. Zabývá se v podstatě všemi územími a národy, které jsou zmiňovány v Biblii. A těch objevů, které učinila v podstatě od 19. století, je veliké množství. Skutečně existovala města, národy a králové, o kterých se dozvídáme z písma? Ano, samozřejmě. A mohli bychom uvádět desítky příkladů toho, jak archeologie potvrdila to, že lidé nebo místa, o kterých čteme v Biblii, skutečně existovaly. Uvedu jeden příklad za všechny. Například Bible se na více místech zmiňuje o Chetejcích nebo o Chetitech a mluví o nich jako o velkém národě. Samozřejmě toto biblické tvrzení bylo často zpochybňováno až do 19. století, protože o této říši, o říši Chetitů, se v podstatě nikdo jiný kromě Bible nezmiňoval. Ani starověcí antičtí autoři řečtí nebo římští tuto říši prostě neznali. A tak mnozí kritikové Bible si mysleli, že prostě Bible buď přehání, že nějaký malý národek, že z něho dělá velký národ, nebo že dokonce to je úplně nějaká mýtická říše. Nicméně, když přišlo 19. století a s ním i ten boom vykopávek, tak se objevilo, že říše Chetitů skutečně existovala a že to byla obrovská mocná říše, která se mohla rovnat i se starověkým Egyptem. V souvislosti s Chetity, pokud mě paměť neklame, se mi vybavuje jméno Bedřich Hrozny. Je na tom nějaká pravda? Určitě, ta asociace je správná. Tento významný český orientalista mimochodem byl synem evangelického faráře z Lysé nad Labem. On je významný tím, že rozluštil jazyk Chetitů, takže přispěl velkou měrou k objasnění dějin právě tohoto biblického národa. Když už mluvíme o těch králích a národech, tak bych chtěl zmínit, že pro věrohodnost Bible jsou důležité i menší detaily. Například to, že v archeologických vykopávkách nacházíme třeba zvířata, o kterých mluví Bible, nebo předměty, o kterých mluví Bible. Je to důležité, když srovnáme třeba Bibli s jinými knihami, které si také činí nárok na to, že jsou nějakým způsobem autoritativní nebo inspirované Bohem. Uvedu příklad. Mormoni věří, že jejich kniha Mormon je vlastně jakoby dalším třetím zákonem ke starému a novému zákonu. A tato kniha vypráví historii Severní Ameriky. Nicméně dosud, když se konaly vykopávky v Severní Americe, tak se v podstatě nenašlo nic z toho, o čem tato kniha mluví. A právě tato kniha například zmiňuje i zvířata, která v té Americe vůbec nežila, jako třeba slony nebo osly, krávy a tak dále. Mluví také o městech z cementu a dřeva na severu Ameriky, která nikdy nebyla nalezena. Takže vidíme, že i takové drobné detaily mají pro věrohodnost Bible velký význam. Můžeš prosím uvést nějaké konkrétní objevy, které posunuly bádání v oboru biblické archeologie? Zmínil bych archeologický nález, na kterém je nejstarší záznam jména Izrael. A je to takzvaná stéla faraona Merenptaha. Byl to syn Ramzese II. Velikého a ta stéla pochází asi z roku 1210 před Kristem. A faraon na ní líčí svoje boje jednak s Libijci a mořskými národy, ale v závěru toho nápisu na stele také zmiňuje své dřívější výpravy do Kanánu. A mezi těmi, které porazil, právě zmiňuje Izrael. Je tam v podstatě jedna krátká věta, která říká: Izrael je pustý, jeho sedba je zmařena. Tato stela se dnes nachází v Egyptském muzeu v Káhiře. Nicméně její prvenství
je už v současné době zpochybňováno, protože německý badatel Manfred Görg, který zemřel loňského roku, přišel s hypotézou, že to jméno Izrael už je na starším artefaktu. On konkrétně našel v Berlíně úlomek podstavce egyptské sochy, kde je nápis, ale právě v místě, kde se ten úlomek láme, tak tam je slovo, které by mohlo, ale také nemuselo být Izrael. A podstavec té sochy, ten je starší než ta Merenptahová stéla, pochází asi ze 14. nebo 15. století. Musím říct, že tohle je hrozně zajímavé a proto můžeš uvést ještě nějaký jiný objev, který je důležitý? Například z doby královské bych zmínil takzvaný Sancheribův hranol. Tato památka se našla celkem ve třech exemplářích. Je to hranol, který je popsán nápisem asyrského krále Sancheriba, který v něm popisuje svou válečnou výpravu do Judska. A popisuje výpravu, o které se zmiňuje i Bible v druhé knize královské. Takže máme v podstatě popis jedné a téže události ze dvou stran. Je zajímavé, že Bible hovoří o tom, že Sancherib, když přitáhl do Judska, oblehl Jeruzalém. V Jeruzalémě tehdy panoval zbožný král Chizkiáš, kterého prorok Izajáš ubezpečil, že Sancherib město Jeruzalém nedobude. Což se také stalo, protože v Sancheribově táboře pak během chvilky zemřelo 185 tisíc mužů a Sancherib musel z Judska potupně odejít. Tuto událost samotný Sancherib popisuje tak, že říká, v Judsku jsem dobil spoustu měst a vesniček, a pak jsem oblehl Chizkiáše v Jeruzalémě a zavřel jsem ho tam jako ptáka v kleci. A na tom místě v podstatě on končí, neříká, že by Jeruzalém dobil, ale pak už pokračuje dalšími událostmi. Znamená to tedy, že archeologové uznávají Bibli jako věrohodný zdroj historických informací? Na tuto otázku není úplně jednoduchá odpověď, řekl bych ano i ne. Ono je třeba si uvědomit, že archeologie není jenom o tom, že se něco najde, ale je také o tom, jak se to, co se najde, interpretuje. A tady záleží i na určitém předporozumění každého konkrétního archeologa. A jsou archeologové, kteří vycházejí z toho, že Bible je pravdivá a ty mezery, které jsou mezi těmi archeologickými nálezy, vyplňují tím, co říká Bible. Jiní naopak se snaží všechny ty mezery spíše vyplnit nějakou svoji alternativní teorií. Pokud se ale podíváme na historii biblické archeologie a těch jednotlivých nálezů, tak můžeme vidět, že když se v historii nacházely nové a nové nálezy, tak vždycky potvrzovaly právě biblické podání a naopak vyvraceli všechny ty alternativní teorie. Například někteří minimalisté tvrdili, že král David vůbec neexistoval, že to je pouze mýtická postava. Nicméně počátkem 90. let 20. století se našla stéla v Tel Danu, která výslovně hovoří o domu Davidově. Tito minimalisté museli tedy přistoupit na to, že David skutečně existoval, ale zase přicházejí s různými alternativními teoriemi, že vlastně nebyl králem celého Izraele, ale jenom vůdcem nějaké tlupy a tak dále. Mluvili jsme o nálezech archeologických artefaktů, které potvrzují věrohodnost Bible. Jak je tomu se samotným textem Bible? Nalezají archeologové nějaké opisy starých biblických knih? V roce 1979 během vykopávek v údolí Hinnom byly v pohřebních komorách nalezeny dva malinké stříbrné svitky. Byly to takové ruličky, které se zavěšovaly těm mrtvým na krk, jako takový náhrdelník. A když byly tyto svitky rozvinuty, zjistilo se, že na nich je Aaronovo požehnání, tedy liturgický text, který dodnes zaznívá v kostelech každou neděli a který nacházíme ve čtvrté knize Mojžíšově. Na základě důkladného výzkumu bylo zjištěno, že tyto svitky pocházejí asi z konce 7. nebo z počátku 6. století. To znamená, že vznikly v době, kdy ještě stál v Jeruzalémě Šalomounův chrám.
ale největší objev biblických rukopisů byl učiněn mezi lety 1947 až 1956, kdy bylo nalezeno obrovské množství rukopisů v oblasti Kumránu u Mrtvého moře. Tam se našly všechny starozákonní knihy, kromě Ester, buď to úplné, nebo alespoň ve zlomku. A tyto rukopisy pocházejí z období několika desítek let před Kristem a po Kristu. Byl to úžasný objev, který posunul celou biblickou vědu obrovským způsobem dopředu. Když už mluvíme o těch rukopisech, tak stojí také za zmínku, že Bible se zachovala v unikátním množství opisů. Pokud vezmeme v potaz Nový zákon, tak máme k dispozici asi 5600 opisů originálního řeckého textu. Kromě toho se zachovalo dalších asi 19 000 rukopisů v syrském, latinském, koptském a aramejském překladu. Navíc Nový zákon by se téměř celý dal zrekonstruovat z citací, které nacházíme v dílech církevních otců. Jak fantastická jsou tu čísla, vyjde se srovnání s jinými starověkými díly. Například Homérova Iliada se zachovala pouze v 643 opisech a Cezarovy zápisky o válce galské jenom v 10 opisech, Tukididovy dějiny v 8 opisech a takhle bychom mohli pokračovat dále. Významné je také to, že nejstarší opisy Nového zákona dělí od vzniku originálu jen několik let. Nejstarší zlomky starozákonního textu pocházejí již z první poloviny 2. století. Zase, když si to srovnáme s jinými díly starověku, nejstarší opisy Homérovy Iliady dělí od doby vzniku asi 500 let. U zmíněných zápisků o válce galské je to asi 800 let. Takže tato čísla jsou opravdu nesrovnatelná. Na závěr by mě ještě zajímalo, zda existují nějaké objevy a nové poznatky v oblasti biblické archeologie v poslední době. Tak mohl bych zmínit několik takzvaných bul, to jsou otisky pečetidel. V loňském roce se například našla bula, na které je nápis Betlém. Je to v podstatě první známý mimobiblický doklad o tom, že toto město v době judských králů skutečně existovalo. Nebo se také našly buly se jmény královských úředníků, které zmiňuje prorok Jeremiáš. Přímo v současné době probíhají vykopávky v kaldejském Uru, odkud vyšel Abraham, jak známo. Mezinárodní tým archeologů tam právě teď objevil velkou budovu a v současné době ještě ani není zřejmé, co to je, zda to je nějaký chrám nebo palác nebo administrativní budova. Každý vědec a badatel potřebuje občas vypnout mozek. A proto i vy se teďka zrelaxujte u chvilky s písničkou.
Hej lidi, už vám někdo řekl, o čem je letošní X-Camp? Tak my vám to teď ukážeme. Přišli podívat, jak žijou vy, ale místo toho vidíme tady vás, co tady děláte. No, já jsem tady byl tak trošičku hozený, bohužel. Hozený? No. To znamená, že musíte být Daniel. Jo, jsem, no, potřebujete něco? Ano, my máme takový tábor, takový křesťanský tábor, který má úplně podobný námět. Super, a co to je za tábor? Jmenuje se to X-Camp. Tyjo, to zní zajímavě, co tam bude? Je to křesťanský tábor a například tam bude October Light. Jo, nic moc, no. Nebo TGD. Slyšel jsem už asi 100krát. Jiří Chodura? No jo, to zní dobře. Tak přijďte, určitě přijďte. Dobře, a bude tam pršet? Vůbec. Super. Začíná to 27. do 27.7. Budu tam. A víš co, mezi tím? Pojď, já ti ukážu svoji jámu. Tak jo. Je, hele, dívej, co tam leží. Počkat, to nebyl můj žaludek. Tady něco nesedí. Počkej. Kam běžíme? To jsou jenom kočičky v zoo. Oho. Vzniklo první české dokudrama ve stylu BBC. O Cyrilu a Metodějovi, prvních slovanských apoštolích. A tento rok si celá křesťanská Evropa připomíná 1150 let, kdy přišli. Nad sluním jsem vypustil svého sokola. Čekal jsem. Kdo mi ho přivolá? Volal jsem sokole. Vrať se mi zpět. Bez test by si se nelíbil svět. Vrach. Řím stále mlčí. Déle už čekat nemůžeme. Ale bez knih přece nelze ničeho dosáhnout. Morava si samostatnost jistě zaslouží. Bez křesťanství se neobejdeme. Co řeknou tomu, že s námi nepřijde i biskup? Tentokrát se obrátíme i nám. Do Cařihradu. Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz Boží vůle a požehnání naší cesty. Ty jsi to dokázal. Co děláte? To nesmíte! Mozi nás potrestají! Sloužit mše slovansky, to je neslýchané. Ti dva cíleně budují samostatnou slovanskou oblast. A to si všiml až teď?
Jestli nechceš ztratit Velkou Moravu jednou provždy, musíš zasáhnout, můj pane. Stěžuj si. Vyžaduj. Naříkej. Zastav je, dokud je čas. Jsou jen tři jazyky, kterými je možno chválit Boha. Hebrejsky, řecky, latinsky. Řekněte mi, děláte Boha bezmocného, jako by písmo dát nemohl, anebo závistivého, jako by ho dát nechtěl? Vážení diváci, děkujeme vám, že i dnes jste sledovali Biblickou lupu. A příště se máte určitě na co těšit. Téma je Afrika a uvidíte misionáře a lidi, kteří Afriku mají v srdci. Dívejte se.